Ahoj, já vás vítám na kanále Alfa Bravo. Dneska bychom se podívali na základní rozdělení střeliva nebo nábojnic do brokových zbraní. Samozřejmě ten, kdo si pořídí brokovnici, tak ji může používat na různý účely. Někdo ji používá k lovu, někdo ke sportovnímu střílení na nějaký lítající terče, někdo ji používá jenom pro radost na střelnici. Takže samozřejmě každý z těch účelů bude mít nějaký svůj vlastní náboj, který nejlíp bude sloužit tomu účelu, teda, který ten vlastník potřebuje. Jo, takže dneska se podíváme trošičku zblízka na to, jakým způsobem se ty náboje rozdělují. Takže jdeme na to. Takže jdeme na první slide. Dnešní video jsem si připravil ve formě teda nějakých vytištěných papírů, nějakých slajdů, kde si budeme postupně teda ukazovat ty druhy těch jednotlivých brokových nábojů. Takže jako první jsem si tady připravil hlavní vlastně rozdělení na skupiny těch brokových nábojů, protože samozřejmě pokud budeme lovit, dejme tomu nějaký ptáky, tak budeme asi potřebovat jiný náboje, než když budeme například lovit kance. Takže takový tři základní skupiny jsou birdshot, buckshot a slug. Rozlišuje se to podle toho, že birdshot a buckshot jsou náboje s hromadnou střelou, kde je teda tady těch projektilů nebo těch broků vždycky několik, kdežto v náboji s jednotnou střelou, v tom slagu, je jenom jedna ta střela. Jo, takže birdshot, buckshot a slag. Takže další slide. Tady máme ty hlavní skupiny v nějakým tom řezu, takže tady vidíme standardně ve spodní části teda zápalku, pak tady nějakou tu obálku, v které jsou už teda ty jednotlivý broky, jo. Birdshot, ty drobný, buckshot a jednotná střela, slug. Tak, tady jsem si připravil obrázek, kde teda vidíme už velmi přesný řez toho jednotlivého náboje. Jo, to znamená, tady máme nějaký plášť té nábojnice, který bývá většinou z plastu, ale může být i z jiných materiálů. Tady je kontejner plastovej, v kterým jsou nasypané ty jednotlivé broky. Jo, a tady v té spodní části standardně nějaká zápalka, kovadlinka, toulec. Jo, a tady ve vrchní části je celý ten náboj uzavřený. A tady máme náboj s jednotnou střelou, jo, kde vlastně ta spodní část je stejná, zase nějaká zápalka, kovadlinka, toulec, ta výmetná náplň, ten střelný práh. Pak je tady zase plášť nábojnice standardně, to uzavření, kontajner, na kterým je teda potom ta jednotná střela, ten slag. Jo, ten je tady. Tak, teď si tady přečteme teda, co je vlastně u brokových zbraní ráže. Jo? Brokovnice má zvláštní způsob označování ráže. Kalibr neoznačuje průměr hlavně, ale počet olověných kulí stejného průměru vyrobených z jedné anglické libry olova, což je 0,453 kg, které projdou sumně vývrtem hlavně, rozumějí právě tak velkých, že projdou vývrtem hlavně. Čím více koulí se za stejného množství olova udělá, tím jsou koule menší. To znamená, že u ráže brokovnice znamená větší číslo, menší průměr hlavně. To je důležitý. Z toho vyplývají následující hodnoty. Takže tady máme ty kalibry takhle v této tabulce hezky rozepsaný. Jo, tady máme nějaký milimetry, tady je to v palcích. Jo, takže to je ta ráže. Tady máme slide, kde vlastně je vidět měřítku jedna ku jedný přímo, jako když bychom se dívali do těch hlavních. Jo? To znamená, ty ráže se v angličtině nazývají gauge, tady jsou čísla těch ráží. Jo, taková nejběžnější třeba je tady ta 12, která má teda v průměru v palcích 0,727 palce. Jo? Tady je třeba 0,410, která teda má přímo shodný název té
ráže gauge s tím rozdílem, s tím rozměrem v těch palcích, jo, 0,410. Takže takhle vlastně vypadá potom, když se dívá člověk zepředu tý hlavně. Tak tady jsem si připravil příklady brokových nábojů, jak teda vypadají v reálu, jak můžou být prostě různě barevní, jak můžou být dle těch ráží, jo, různě silní. Jo, takže tady máme třeba tu standardní 12, 12 gauge, která má teda průměr 18,5 mm, takže necelý nějaký 2 cm. Tady třeba vidíme proti ní, jak je hubená ta 410, která má označení 36 gauge. Jo, takže takhle vypadají nějak ty náboje. Tady jsem si připravil popisky na nábojnici. Leckdy jsou na ty nábojnici různý popisky, kterým člověk nerozumí, takže tady si ukážeme, co tam může být. Takže tady je například výrobce Remington, tady je označená ta ráže v těch gejčích, takže to je 12. Tady máme vlastně délku té nábojnice, 2 a 3 čtvrtě palce, na centimetry je to 7 cm, 70 mm. Tady dole pod tím je nějaký ekvivalent střelného prachu. Jako další je váha té střely v uncích a jako poslední je velikost vlastně té střely, zase podle nějaký tabulky, jo? Takže tohle je 9. Velikost vlastně těch jednotlivých broků. Tak, tady jsem si připravil obrázky, jak může vypadat taková krabička s brokovýma nábojema. Mám tam 2 nebo 3, takže ukážeme si, co na takový krabičce teda může být potom uvedený. Takže zaprvé tady máme nějaký obrázky, na jaký teda, dejme tomu, ty zvířata se to může používat, tak tohle to bude na nějaký lišky nebo na nějaký zajíce. A pak, když tady vezmeme ty číselné hodnoty, tak tady nahoře máme vývrt v palcích 36 gauge, to je tady těch 410, což jako 0,410 v palcích. Potom zase délka toho náboje 63,5 mm a v palcích je to 2,5. Další tady máme číslo, vlastně jak je těžká ta střela, má 12,4 gramů, v uncích zase je to 7/16. A tady jako poslední údaj je, jak jsou velký ty jednotlivý broky, takže tady máme 3,5 mm a zase to má nějakou, těch 3,5 mm toho broku má nějakou svoji tabulku, nějaký svý tabulkový číslo, takže tady máme třeba US3 a Ingle 2, jo. A to jsou pak nějaký tabulky, to si ještě ukážeme. Ten minulej byl teda Birdshot, ta minulá krabička, teďkonc máme Buckshoty. Jo, takže zase. Tady vidíme ráži, 12 je to, 12 gauge, délka té nábojnice 2 a 3 čtvrtě inčů, což je teda 70 mm, 7 cm. Vidíme tady, že ta jedna nábojnice obsahuje 9 kusů teda těch broků, těch velkých. Tady dole máme popisek zase podle tabulky velikostí těch broků, takže tady je to 0,0 baky, což je 8,4 mm. A zase ve spodním okýnku vidíme nějaký ten ekvivalent toho střelního prachu, tady máme teda maximum. Jo, a zase tady máme nějaký zvířata, na který to třeba může být použitý. Tohle je to brokový střelivo. A jako poslední tady máme brokový náboj Slug. Takže opět, tady vidíme nějak, jak vypadá. Tady zase nějaký to zvíře, třeba na který ho můžeme použít. Takže tady už máme divočáka, protože to je ta jednotná střela. A zase od zhora, jo. Ráže 12, 12 gauge. Délka té nábojnice 76 mm. V palcích jsou to 3. Váha toho náboje 32 gramů, 1,1 osmina unce, ta střela je teda Slug. Jo, takže tohle je brokový náboj Slug. Tady jsem si připravil vlastně velkou tabulku, kde máme ve zvětšeném měřítku, není to přesně 1:1, velikost těch jednotlivých broků. Takže od nejmenších těch broků pro porovnání tady je vidět,
až k těm největším. Jo? To znamená, že třeba co jsme u té krabičky měli před chvílí, to byly tyhle ty 0,0, což je 8,38 mm, což už je víceméně skoro jako devítka. Luger, ta jedna kulka, tak si představte, když jich je tam třeba 10 nebo 12. Jo? Takže tady máme ty skupinu Birdshot, to jsou ty menší broky na ty ptáky, dejme tomu, a tady máme skupinu Buckshot na nějakou tu větší zvěř. A tady ještě teda, tady jsou ty popisky těch značek. Jo? 0, 0, TTčko, FF, 5, 2. Tak a jako další teda tady máme ukázku počtu a velikosti jednotlivých těch broků buck v tom náboji. Jo, takže tady jsou ty 0,0, kde teda, jak jsme si říkali, je to 8,38 mm, což je skoro jako devítka, takže tady jich v tom jednom náboji, v té nábojnici prostě může být třeba, nevím, 8, 9, 10, záleží, jo, někdy i 12. Jo? A tady máme, ty jsou takový větší, pak tady máme menší, to je jedničkový baky, který jsou 7,62, těch tam je už víc, 12 a 16. A tady je další příklad, čtyřkový baky, který jsou 6,1 mm velký a těch tam je kolem 20 až 30. Tak tady je obrázek, jak vypadá ta jedna střela, ten náboj slug, kde teda obsahuje jeden ocelový monolit, který váží 32 gramů, jo. Takže potom je to taková prostě masivní ocelová střela. Úplně na závěr jsem si tady připravil dva obrázky, jak to vlastně vypadá, jak vlastně vypadá to zásahové místo, když se vystřelí z té brokovnice. To znamená, tady to je zásah tím birdshotem, jo, kde je vlastně vidět nějaký to rozpětí těch broků s tím poškozením teda těch malých broků. Jo, když to ten buckshot, jich tady má samozřejmě znatelně míň, ale jsou zase opoznání ty otvory větší, ten průstřel. A jako úplně poslední je tady stejná situace, ale se slagem. Jo, a tady je prostě vidět, že ty díry po tom slagu jsou prostě fatální. Tak jo, takže tohle to by bylo asi tak všechno k tomu základnímu rozdělení těch brokových nábojů. Doufám, že se vám video líbilo, že vám bude k něčemu prospěšný. No a díky za shlídnutí, mějte se a ahoj!